Takže zdravíci, já vás vítám u dalšího unboxingu. Tentokrát tady mám teda tu klávesnici, je to vlastně unboxing hnedka po té myši. Kupoval jsem to najednou. Vypadá jakoby podobně, nebo mají i to pocítění podobný, že to k sobě aspoň trošku ladí. A já jsem ani nechtěl nic extra drahýho a tohle je to docela v pohodě taky. Ta myš stála nějak ty 4K nebo 400 něco. Tohle to je to samý, to je úplně v té cenové relaci to samý, taky něco kolem 400 na 420 nebo nějak, tak to bylo prostě super. Vypadá hezky. Hledal jsem teda hlavně, aby to mělo podsvícený i tlačítka. Protože tam bylo hodně klávesnic třeba podobných, ale měly jakoby takhle podsvícený okolo tlačítek, že ty tlačítka měly neprůhledný, takže jakoby v noci nebo tak se ty tlačítka stejně neviděli, viděli jste jenom prostě takhle obrys těch tlačítek a neviděli jste, jestli tam je V, co. Já vím, že už nikdo z vás prostě ani nekouká na klávesnici, jen mu stačí klepat a ví, kde co je. Já občas ještě takhle tápu, takže nevím. Takže jsem rád, když to takhle vidím. Jo, když to je prostě vidět. Má to teda. Tady vypadá takhle krabička, ať si ukážeme mi tu krabičku. Kurde, já tady to mám obráceně. Nemá co tady píše, herní multimediální podsvícená klávesnice. Tiché a pohodlné psaní. Jo, je tam psaní, já jsem si říkal, jestli tam není něco jiného. Kompatibilní s Windows 8. To je paráda, já teda... Počkej, já mám už vlastně ty desítky. Kecám, ale jde to, už jsem to zkoušel, takže jde to. Vím, že to půjde. Takže jo, je teda v češtině. Silver série. Hustý, hustý, nevím teda přesně. Je, tu ohoď, co mi z toho vypadlo, no má to vyjelo tady ze strany. Hustý. Šoupnu tam zpátky. Zalez. No mi to vystřelí druhou stranu, úplně to vidím. Tak, a jdem na to. Má to teda tři barvy podsvícení, to si ukážem. Tři barvy myslím, že jde i vypnout, takže jakoby čtyři. Tři barvy a nic. Tak, máme tady návod, tak co nám tady píšou. Kapsolia PC. Zadla. Takže to ne, takže z druhé strany, jo. Uživatelský manuál. Za prvý zapněte PC. To by chtělo, to by bylo dobrý, no. Za druhý připojte klávesnici do volného USB portu. No, jako já to normálně dávám do těch plných USB portů, tam kde něco mám, se to snažím narvat, jako, ale ještě, že mám tenhle návod. Za třetí, vyčkejte na automatickou instalaci ovladače klávesnice. Provozní teplota, tu 50 stupňů, no. Nevím, jestli se do toho vejdu, docela mám jakoby takhle pokoj vždycky něco nad 50 stupňů, tak snad to bude v pohodě. Zátěmní vlhkost, tak to nevím, kolik mám vlhkost, to fuck, nevím, podle toho, jak se mi potí prdel. Takže jo, tohle je papírek totálně k ničemu, ten tam ani musel být. A tady je taková vesnička, jo, tady to je pod tím strčené. Vyhodíme si to, tam tadadá, a máme ji přesně vzhůru nohama, než jsme chtěli. Parádička. Takže jo. Takhle vypadá, hnedka si tady vám ji tady zapojím. Záru to mám už připojený, abyste věděli, jak to svítí, jak to světelkuje. Chtělo by to teda spíš v noci, aby to bylo pořádně vidět. Třeba ještě udělám jenom takový malý videjko večer. A vložím od semka do toho. Kablík to má taky docela dlouhý. Nevím, jestli je stejně dlouhý jako myš, to nevím. No, trefili jste se nikdy na poprvý do USBčka? Já teda ne, vždycky to na podruhý, nikdy na potřetí, protože se mi to tam nejde pustit. Takže takhle, fakt super, je to i prostě za světla docela vidět pěkně to podsvícení. Tady je někde tlačítko tohle, myslím. Si přepínáme. Jo, tady máme červenoučkou. Tady máme fialovou. A vyplo, jasný. Tenhle si tři, tahle klávesnice teda nesvítí. Jo, když vypnete komp. Není to jako ta myš. Nebo aspoň doufám, že nebude svítit, že mi tady to nebudu mít diskotéku celou noc to u počítače, že mi tady všechno nebude blikat, světelkovat a pr a pr. No, nevím ani, co bych vám o tom řekl. Jakoby tlačítka nejsou zas tak, to je, kam mi tam něco ťuká na kompu, protože jsem zapojil do počítače, jak jsem teďka něco zmáčkl, aby to tam pípá. Tlačítka nejsou tak vysoký, takže je to dobrý. Já jsem zvyklý hodně na noťas, takže já bych chtěl klidně ještě nižší, jo? Prostě jak jsou ty... Vůbec by to nevadilo. Jdou fakt lehce mačkat úplně pohodička, já jsem teďka tady... Já jsem si koupil počítač, ten nový, jak jsem měl tady unboxing na to. Sestavil jsem ho, jo, připojil jsem monitor, ten si pičoviny, zapnu ho.
No a zjistil jsem, že jsem si neobjednal klávesnici a není myš, že jo. Prostě šulen, takže jsem scháněl na půjčení klávesnici a myš, abych vůbec tam mohl něco na tom dělat. A hnedka jsem si ji objednal a přišel to vlastně až teďka. Doteď jsem měl půjčené, takový staré křupy. Ne, tu myš jsem měl docela dobrou, tu jsem měl z noťasu, ale tu klávesnici za to měl takovýhle tlačítka, to nevím, to bylo jak psací stroj hrozný. No tak jo, u tohohle je to asi všechno k tomuhle unboxingu. Na co vám klávesnice líbí, mně se teda líbí fakt úplně nejvíc. Fialová ne, modrá je docela dobrá, ale dávám si, a červenou necháme, červenou, to je taky hustá. Tak jo, moc děkuji za to, že koukáte a já jdu natočit hnedka další unboxing, protože tady máme ještě novou kamerku, teda webkamerku a nový repráky. Ať to rovnou můžu všechno skouknout najednou. Ne, můžu já, ale můžete vy. Tak jo, díky moc za to, že koukáte, plete se mi nějak jazyk. A zatím, čau, let.